Velká záhada v rodině vládce Dubaje, šejka Mohammada bin Rašída Maktuma. Jeho dcera, princezna Latifa, se o útěk od svého otce pokouší od svých 16 let. Před rokem tajně natočila video, ve kterém mluví o přísném domácím vězení. Teď se přestala přátelům ozývat úplně. Nacházím se v luxusní rezidenci, kde mě drží pod zámkem jako rukojmí. Dům byl přestavěn na vězení. Nemůžu ani otevřít okno. Dubajská princezna Latifa se před 3 lety pokusila za pomoci bývalého francouzského agenta uprchnout ze země před svým otcem. Ještě předtím nahrála na internet vzkaz. Nahrávám tento vzkaz, protože by to mohlo být to poslední, co ode mě uslyšíte. V Indickém oceánu na její jachtu zaútočili únosci. Nemohla jsem se bránit, svázali mi ruce, bylo tam mnoho ozbrojených lidí. Jeden mi sedl na břicho a držel mě za hruď. Pak mi píchli injekci do ruky. Princezna se probudila až v Dubaji. V domácím vězení zpočátku tajně natočila několik vzkazů. Tohle video natáčím v koupelně. Je to jediná místnost v celém domě, kde se můžu zamknout. Už 9 měsíců o ní ale nejsou žádné zprávy. Její otec Muhammad je premiér Spojených arabských emirátů. Často se objevuje po boku světových státníků, včetně členů britské královské rodiny. V ostrovním království je jedním z největších sponzorů dostihového biznisu. Kontroverzní miliardář ale upoutal pozornost i mnoha skandály. 2 bývalé manželky ho obvinili z týrání. Princezna se pokusila uprchnout v roce 2018 ve společnosti své osobní trenérky. Dokud nebude moci odjet, kam bude chtít, nebudu mít klid. Latifě se pokoušela pomoct i bývalá irská prezidentka, která ji navštívila v Dubaji. Vzhledem k nedostatku informací o jejím současném osudu žádají její přátelé o zásah OSN. Daniel Konevka, CNN Prima News.